dámy a pánové, jedeme tady před spaným Eurosetkem do Prahy. Za chvíli se tam tedy uvidíme. Je to tady před spaným Slovákem. A pak se a původně úplně a jinak jestli. Zdravím všechny řízky. No, já jsem právě teď zjistil takovou informace a to, že začínáme zpívat už ve 3/4 na 6, nikoliv na 7, takže to bude velmi zajímavé. Právě opouštíme hlavní nádraží a jdeme na Staromák. Konci tohoto zpěvu a co se týče maintainku, tak to vůbec nevyšlo, protože
budete. Já jsem nevěděl, kdy tady budu zpívat, že jo. A navíc s Dariem jsme se nespojili, takže už nic nevím. Ale zpěv dopadl dobře a myslím, že tenhle ten výhled byl taky dobrý. Jestli se ještě s nějakým fanouškem potkám, tak budu ještě šťastnější, tak uvidím. Takže paní, ještě půjdeme na Václava a pak jedeme těsně před to smou vlakem. Tady, vážení dámy a pánové, dnešní den tedy velice skončil dosti zajímavě. Škoda, že žádný meeting nevyšel, ale nevadí. Dámy a pánové, toto video režíroval Zdeněk Troška. To víte, že jo. Já to učešu takhle. Přeju krásný Vánoce a do nového roku jenom samý dobrý věci. A hezký film. Děkujeme. Inu, pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů. Celá banda se s váma loučí, mějte se hezky a na řízko, banda.